Čoky, mňauky, onky tamky, jsem tady dělá rajdem, a mám tady prásečce turmánu, co te budu pít, jsou to vedou, od Kubíka, a je to tady ta jahodová voda, ta jahodová voda, pitná, co jsem si koupil, s takovými krásnými velkými grafity. Tak já si jdu dát, a nebo tu otvírá, já už to mám. A jdeme na to. Velibý grafity jsou tu, jdeme na to. Yeah. Takže ta jahodová voda je teda vynikající. Ale se zpátky nafouká. Je dobrá, no. Asi jsem foukal ještě rychleji. Yeah. Takže pohodička. Bude třeba jedné. Asi jsem tohle tolika. Dobrá hra, ona. Už tam není. Došla. Jo, no, ona. Takže už nic. Tam nemám dalšího. Takže lidi, já rádem se sami rozloučím. Dajte tady komentáře, like, videí. A už se sami lidi rádem, tak se mi dej. Čus a růz. Já lidi, subscribe.